Přichází soudkyně Blábolá. Bla, bla, bla. Co říkala? Povstaňte. Co? Do šupu. Jedna neměla peníze na splácení. Co mi k tomu řekněte? Co to máte pod stolem? Paní soudkyně, co to máte pod stolem? Radíme. Já jsem Vladislav. O. Paní soudkyně, co to děláte? Já jsem kurva princezna. Paní soudkyně, mohla bych se zeptat, co děláte ve svém volném čase? Přijde mi, že se moc nevěnujete svému povolání. Ukrádám babičky. Paní soudkyně, můžete mi říct, co je tohle za rostlinu? Moži, co se to s tebou kurva stalo? Paní soudkyně, to je jasný list dubovníku. Co? List domovníku? Paní soudkyně, našla jsem se u vás pár informací, protože váš otec byl masový vrah. Tak to si to pletete, protože můj otec byl kanibal. Váš případ byl nevyřešen. Co to kurva mele? To ani já nevím, ségra. Usadnete. Co? Zasedněte? Zasedněte. Paní soudkyně, co se tady zapisujete? Paní soudkyně, kde jste? A co to děláte s těma očima? Blik, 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 blik. A co jako děláte těm babičkám, když je okrádáte? Když se nudím, tak jim odtrhávám z auta dálniční známky. A jakou máte značku auta? KFC. Jo, vás... Končím jednání. Fidli. Je to tady, talentová show Hvězdy Zanzibaru. Já dělám tačky, já nožky mám hezoučky. Kdo nemá klije nula, já bulím. Já taneční mám vlohy, já pískám na chaluhy. Já mizím, jak je známo. Mně svítí zuby, kámo. Byla přesně podle mého gusta. Konec dnešního videa. Děkuji moc Lucce za spolupráci. Byla to velká prdel. Lucka tady v zákulisí umírala smíchy. Jen tak pro info. Kdyby tam šli slyšet nějaký divný zvuky, vůbec to nejsem já. Lucka se tady ještě zpívala na konci někde, takže to možná uslyšíte. Velmi zkušená zpěvačka. Každopádně doufám, že se vám video líbilo, pokud budete chtít další parody. A zanechte tady like paní princezne a ne Blábole. Pokud se říkáte, že na konci už moc neblábolila, to protože už v tom pětičku neměla žádný lepidlo, takže se ho omylem spleta s Míkem. Takže bye. Čau tě unikorti. Čau. Unikorni, bye.